Snažím a myslím si, že i posluchači by rádi pochopili, možná to chápou rychleji, ale v reakci na články na stránkách Institutu Václava Klause uvádíte, že pro nezasvěcené dodáváte, že překroucena byla tehdejší korespondence s generálním ředitelem ČSOB. Ano, protože šla o to, jak se bude někdy. Ano, ale čili jste o tom jednali, čili si musíte vzpomínat nějakým způsobem na tu komunikaci. Jak bych si mohl vzpomínat 32 let na jeden. Když říkáte, že je to překrouceno. Z 10 000 dopisů, které já to chápu, dostal. Ale říkáte, že je to překrouceno, čili musíte vědět, že... Překrouceno, protože vůbec nešlo o půjčku Sovětskému svazu. Ale ta korespondence proběhla. Vy jste se zbláznil snad a já nevím, jestli myslíte? Má cenu v tom pokračovat. Já bych rád, abychom pokračovali. Ty dokumenty ministerstva financí, tak ty dlouhá léta tajilo. Podpoříte, aby byly kompletně zveřejněny? Ne, pane kolego, končím, protože myšlenka, že jsme něco tajili, končím, nashledanou. Ne, děkuji ne, pěkně. Pane Klause, dobře, tak nechcete pokračovat v tom rozhovoru? Ne, nechci. S vámi určitě. Je mi to líto. Mějte se hezky, nashledanou.